jak je vidět, tak asi trošku prší, 17 stupňů. A dneska je poprvé, co jsem vyšla v 8 ráno, většinou vychází o po 9, v 9 o po 10. Protože tam na to ubytku byl Manuel, který nás všech vyhazoval, rozsvítil světlo, vytáhl žaluzie a pořád chodí, že poslední 10 minut, posledních 5 minut, všichni běžte, vypadněte. No, takže díky němu, díky Manuelovi, jsem dneska začala 8. Celkem je zima, prší a tak jsem se teďka na chvilku šla schovat a dala jsem si snídaní. Toustí. A tak. No, snad, když to dojím, tak přesto nevím pršet a bude fajn, uvidíme. A takové jako přehrání chvilku prší, pak neprší. Jako dneska je fakt nejchladnější den. Máme i kalhoty, netáhám je zbytečně. Včera večer jsem měla i mikinu, takže to také netáhám zbytečně. A tak. Tak zatím čau. Pan Kamíňa. Začíná nám celkem hustě pršet. Nepříjemný. Všechny na poprchalo, ale teďka fakt jako hustě prší a jako je to jenom první den, co prší. A tak to nevadí, jakože asi bych měla jít. Pláštěnka jsem taky vytahovat nechce. Tak jsem teda nakonec vytáhla. Když už ho vozím, tak aspoň ho využiju. Tohle pláštěnku jsem si kupovala do Norska.
vloni, tam jsem ho nevyužila, tak teďka přišel její čas. Tak jo, jde se kráčet a tancovat s její kapkami deště. Jinak dneska je asi nejchladnější den ze všech, kolem 14-16 stupňů. Chvilkama poprchá, chvilkama chčije, ale jinak jako super, jde se jako hodně dobře, jak je chládek. Jako příjemná změna. Teď byly samé 30, 35 a 40 stupňů, pak kolem 35 a 20 a teďka 15 až 20. No, já si potřeba si zažít každou teplotu tady, každé počasí, slunečno, zataženo, deštivo, tyčák a tak. Hej, takže dneska je 11. den. Už bývá jenom pár kiláků do dnešní ubytovny. A zítra je poslední den kamína. Bude to asi 15 kiláků do Santiago. Jako mega rychle to uteklo. A je mi to trošku jako líto, mě to trošku mrzí, že už je konec. Protože to bylo úplně celé boží a přála bych každému, aby mohl Santiago, pojď do Santiago zažít a jít Camino. Ať si bere jakoukoliv cestu, každá bude správná a hlavně bude ta tvoje. Tak jo. Dom Camino! O pár minut později sluníčko je tady. To je super, jak je to počasí nevyzpytatelné. Stejně jako ten svět a každý den člověk jako neví, co se přesně za ten den bude dít.
jo, takže jako fakt hezký, no. Člověk může mít určitá přání, sny, naděje, tužby, ale jak se to všechno přesně stane, kdy se to stane, tak se člověk musí nechat překvapit. Každopádně, pokud něco chceš, tak si pro to běž. Že pokud si pro to půjdeš, tak to toho dosáhneš. A jak to bude ve výsledku, to se uvidí, ale udělej pro to maximum. A když nemůžeš, tak si odpočíň. Vypni a let it go. Že se to všecko samo dříve nebo později vyřeší.